Hej, to je Tadeáš Daněk. Čau kámo, vítám tě v tvém rodném městě Blansku. Co tady vůbec děláš? Promiň, teď nemám vůbec čas, budu hrát sám se sebou schovku. Docela dlouho mi to trvá, než se najdu. 1, 2, 4, 6, 8, 10, před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Už jdu! Od malička jsem byl šašek počmáranej. A jako šašek počmáranej jsem se nedostal na jinou školu než gastronomickou. Vždyť si nemůžu psát ani co chci, končím s novinařinou. A stop! Berem, dobrý! Díky, padla, můžete jít. Deset 20 já.